Ahoj, já tě vítám na dnešních perličkách. My se podíváme samozřejmě na Bitcoin, kapitalizaci, dominanci Bitcoinu a zrekapitulujeme si, co se událo minulý týden. Následně si Kuba převezme fundamenty uplynulého týdne. Tak, jdeme na to. Máme za sebou poměrně emočně náročný týden, kde BTC v rámci FOMO efektu ze 6.4 vyletěl nahoru. Následně přišla prudká skoba, kde jeden z velkých hráčů velmi rychle vysypal ať už short sellingem na futures nebo prodeji na spotu svých mincí nebo kontraktů. Následovala prudký stažení zpátky nahoru, kde jsem jí říkal, že tady ta svíce je reverzní, to znamená, že bychom měli pokračovat růstem. Ten FOMO efekt je dost podobný, co bylo v roce 2017. A tady ty sekery zpátky právě vždycky znamenaly takové upuštění páry a pokračování vzhůru. Prvně, než se do toho pustíme, přečti si poměrně zajímavý článek na kryptomagazínu, kde jsem psal ohledně práce insiderů a proč jsem si myslel, že tato situace je bullish, že se posuneme zpátky na point of control na $8,000, což se stalo dneska. Poměrně celý trading view je záporný, kromě Lavrova, kde je dost podobná analýza, z který jsem vycházel já, tak mají všichni shortový setupy. A trošku mi přišlo, že buď nevidí, co ten trh dělá, a nebo zapomněli, že jsme na kryptu. Zajímavá technická analýza, squeeze, který je 60% přes 4-hodinovou svíci. Toto je, že Verliba si to nechala stáhnout a pak to nakoupila zpátky. Jo, proto to tady včera pustila nahoru. Tady byla další kumulace, puštěný nahoru. Je potřeba si uvědomit, že jsme v bičím trendu, že gravitace nefunguje, to znamená, že přirozeně ty trhy budou chtít růst. Pokud ten insider nezačne pracovat s tím trhem, tak by měli přirozeně růst na základě FOMO efektu. A on jde prakticky jenom s tím FOMO efektem a jenom ho jakoby pušuje. Jo, ukazuje, že ten graf je bičí, pojďte do hry, vydává pozitivní zprávy, jak to prostě jednoduše funguje. V tuto chvíli jsme se dostali na důležitou úroveň $8,000, což je point of control, prorazili jsme tady rezistenci a následně by měla přijít konsolidace. Jediná věc, která se mi na tom nelíbí, je ta, že statisticky mám vypozorováno, že víkendy bývají fejkový, že v týdnu přijde těžká reverze. Takže velmi opatrně, my bychom teďka měli od toho trhu čekat, že dojde k otestování znova toho supportu. Následně ten trh se dostane zpátky na point of control, udělá pohyb vzhůru. Já nevěřím tomu, že první pohyb vzhůru bude proražený, abychom se stáhnul zpátky a až pak pohyb nahoru. Já bych chtěl vidět, aby se ten trh na té 8000 tady v té situaci uklidnil. Aby se ty trhy srovnaly, protože je to emoční nápor a ty trhy jsou strašně rychlí. Už jenom ta emoce, když jsme říkali, že budeme kupovat na 6.4, tak tohle byla obrovská malá šance tohle to udělat. Jo, kdo neměl prostě limitní příkaz někde výše, protože tady na tom spodku to ani nešlo chytit. Kdo neměl zkrátka limitní příkaz výše, třeba 6, 8, 7, tak podle mě neměl absolutně šanci se do toho trhu dostat. A to je to emoční vypětí, protože co ta Verliba udělala? Ona se ti vysmála do ksichtu prakticky. Jo, ona ti řekla, kdy máš nakupovat, point of control 6.4 a pak se tam vrátila tak rychle, že i když jsi měl limitní příkazy, tak oni ti nesepnuli. Ona se ti vysmála do křiku a ti řekla, ha, ty je tam sice máš, dal jsi tu práci, že jsi tam dal limitky, ale já tě stejně prostě nesepnu, protože on tě přeskočí těmi příkazy. Ať chceš nebo ne, on tě přeskočí. Tam byly fázovaný markety, takže tě stejně přeskočí o příkazech. Ty limitky ti to sepnou stejně až jako poslední. Jo, takže ta Verliba prostě, ona ti dala šanci a hnedka ti vlastně vzala. A donutila tě, aby si šel. Pokud BTC nejsi, tak tě teďka nutí do trhu. A proto celý tady ten koncept, technická analýza, OK, je to pěkný. Jo, candle svíčka, reverzní svíce, 60% prostě bullish formace, ale OK. Ale ta psychologie, jak teďka působí, jo, je to opravdu, se to dá laicky jako vysvětlit, proč si myslím, že zase poletíme nahoru. Protože tohle to je psychologická hra. A Verliba tě teďka donutí, aby si vstoupil do trhu a nakoupil zase Bitcoin. Jo, já si nemyslím, že těch 8, my půjdeme níže v budoucnu. Bude korekce potom větší. S tím musíme počítat všichni. Ale v tuto chvíli ještě brzo. Moje cílová hranice BTC je až $10,000. Ukážu proč.
nebo cca 9,5 až 10, v těchto úrovních budu řešit zase hedžování pozice. Budeme vycházet z historie, takže tady na tý jsme se sekli, tady vidíme tu reverzní svíce dolů, což je tady ten vrcholek, a mě bude samozřejmě zajímat tato část. Jo, tohle je kolem 10 000 dolarů, tady ten vrcholek bude pro mě signifikantní, takže tady někde bych chtěl začít opět zase pracovat se short sellingem. Já jsem do ASPčka tady posílal shortový příkaz na 8307, to bylo prakticky úplně přesně na topu. A ten příkaz já osobně jsem nakonec zrušil, protože to FOMO bylo tak silný, že jsem si říkal, že nechci radši shortovat, ale kdybych abstrahoval od FOMO a nechal to čistě na predikcích, tak by to bylo správně. Ale v tuto chvíli, když se podíváme na ten graf, ty objemy jsou ještě malý. Dát se jenom prostě pozor na to, aby moje statistika nefungovala správně, jo? Že pondělí, úterý přijde reverse, těžký dolů. Takže jenom pozor tady na to, ale z pohledu insider game a psychologie si myslím, že jsme stále bullish v tuto chvíli. Že otestujeme support, tady bude strašně důležitá zase tato část. Tady chci vidět opravdu kvalitní otestování, výstřel nahoru a následně pokračování růstu. Jo, ta vertikála může klidně znova ještě přijít. Ono se říká, hele, už je tam vertikála, poletíme dolů. Ale my nikdy nevíme, jaká ta vertikála je, jak bude dlouhá. V té poslední fáze to opravdu zase může letět o 1000 dolarů za den. Když se podíváme total market cap, tak moje cílová hranice na total market capu je v tuto chvíli 300 miliard dolarů. Počkám, až se to tady zobrazí. Když dám daily graph. Počkáme, jestli to načte, tak moje cílová hranice je tady na těch 300. Jo, což je někde v těchto úrovních. Jo, tohle to je někde moje cílová pozice, to znamená, že 300 miliard dolarů, kde si myslím, že by měla přijít už nějaká sekera zpátky, možná ještě o něco dříve, ale tady o těch 300, to znamená, já očekávám ještě ten jeden pohyb nahoru, ty objemy by měly ještě vyexkalovat. Ještě by měla přijít ta finální fáze. Ale pozor, říkám pozor na to, že statisticky mám začátek týdne reverzní oproti víkendu. Takže budu doufat, že statistika tentokrát bude fungovat špatně. Když se podívám ještě na dominanci Bitcoinu, tak aktuálně tady máme malý výstřel nahoru. Vidíme, že nějaký point of control je na 54. Jsem taky zvědavý, jak se tady s tím Bitcoin popere. Máme tady rezistentní úroveň, kterou asi tady vidí každý. A já si myslím, že tu rezistenci budeme chtít teďka hitnout. Jo, to hitnutí může být daleko méně volatilnější než cena Bitcoinu, což by sebou mohlo i třeba přinést růstové altcoiny. Ale já bych chtěl vidět teďka v té konsolidaci Bitcoinu, že altcoiny porostou. Ty altcoiny musí dostávat šanci a musí vydržet ty konstrukce, které tam aktuálně mají. Když se podíváme třeba na Arno, tak tady to je prostě konsolidační konstrukce, která může ještě nějakou chvíli trvat. Jo, tady prostě můžeme jít ještě chvíli do strany, já jsem to tady kreslil, že my můžeme jít nějakou dobu do strany. Důležité je, aby altcoiny zvládly. Zvládly odolávat těm růstům cen, zatím jo. Zatím se mi líbí, že když BTC začne stagnovat, tak altcoiny rostou, což se děje i teďka. Jo, po tom pohybu nahoru se to zase uzdravuje. Důležitý je, aby se to stihlo vždycky uzdravit. Proto říkám, čím déle tady se trváme, tím lepší pro ten kryptotrh. Ty trhy se potřebují uklidnit, ty grafy jsou rozbitý, potřebují se srovnat, indikátory a všechno. Takže já bych si přál v tuto chvíli, aby jsme se stagnovali kolem 8 a aby se ten trh kolem 8 uklidnil, jakmile se to stane, ten graf bude připravený na výstřel, altcoiny mezi tím udělají nějaký procenta a bude to celý postupně vypadat pěkně. Ale jak známe Bitcoin, umí to pěkně zase rozbít, takže si musíme počkat. Pondělí, úterý bude podle mě hodně důležitý. Pokud pondělí, úterý nepřijde těžký reverse a ta cena se trvá na 8, půjdeme nahoru. Půjdeme nahoru, ta cena se připraví, bitci se připraví, altcoiny se připraví a poletíme. Ode mě dneska všechno, předám slovo k boji. Tak ahojte, moje jméno je Jakub Kráľovanský, jsem ze společnosti Nexalty Capital a autor projekt Trader 2.0. Tento týždeň bol veľmi rastový a preto tých fundamentálnych noviniek nebolo až tak veľa, alebo možno neboli až tak moc streamované v médiách, takže poďme si ich pozrieť. Za prvé, populárny trader Willy Wu Bitcoin bullrun začal na 99%, chýba jediné potvrdenie. K
K tomuto sa vyjadrím tak celkovo, pretože takýchto vyjadrení či už na Twitteri, Reddite alebo Telegrame bolo naozaj niekoľko, bullrun začína a podobne. Populárny trader Willy Wu sa teda odrážalo 200-denného moving average, čiže klzavého priemeru, ale podmienka tam je, že musíme nad ním ostať 6 až 8 týždňov. Ja by som k tomuto doplnil, že v podstate naozaj vyzerá to veľmi dobre, ale ešte by som to s úplnou istotou nehovoril, že máme bull run a radšej by som si presne počkal na nejaké potvrdenie a na to, ako sa Bitcoin zachová v najbližších dňoch, možno týždňoch. Ďalšia správa, FOMO efekt, návštevnosť Binance a Coinbase výrazne rastie. Presne tak, môžu za to ceny, môže za to rast, Bitcoin presiahol 8000. Myslím si, že to bolo vidieť absolútne všade. Či už na burzách, či už na čo ja viem, Facebookových stránkach, či už v Telegramoch, či už na Twitterových príspevkoch alebo TradingView, počet užívateľov rapidne stúpal. Ďalšia informácia, ktorá možno zanikla tento týždeň, respektíve zanikla v tom pozitívnom raste, bolo, že SEC opäť odložil verdikt o Bitcoin ETF, ale pre spoločnosť Bitwise. Je to stará obohratá pesnička. Minulý rok alebo na prelome rokov a ešte hlavne aj v marci bolo niekoľkokrát odložené ETF-ko Solid X a Vaneku. Tentokrát odložili Bitwise. Oni v podstate môžu toto dané ETF-ko odkladať až do 13. októbra 2019. To stále potvrdzuje, že vlastne SEC, čo je Americká komisia pre cenné papiere, stále nemá doriešené zákony, nemá doriešené niektoré veci a preto, či už sa jedná o Bitwise alebo aj o iné spoločnosti, ktoré by Bitcoin ETF chceli, tak ETF-ka sú zatiaľ odkladané. Otázka znie, dokedy. Ďalej, Coinbase ide Tetheru po krku. USD Coin uvádza do 85 krajín sveta. Toto som dal ako takú zaujímavosť, pretože začínalo sa aj špekulovať, že tie problémy, čo Bitfinex má, či za tým není Coinbase a či vlastne na podnet Coinbase New Yorkský generálny prokurátor nedal sťažnosť na Bitfinex, ale to je len moja špekulácia, ktorú som videl na internete. Táto správa však potvrdzuje, že Coinbase sa snaží dostať dopredu, snaží sa ísť Tetheru teda po krku cez svoj coin a tak. Ďalej, veľmi negatívna správa, ktorá taktiež zaznela tento týždeň, ale moc ľudí alebo naozaj nedostalo sa jej až tak veľmi veľa pozornosti, je, že Cryptopia je v likvidácii. To zrejme znamená absolútnu stratu nejakej možnosti získať svoje prostriedky z tejto burzy späť a zrejme už je koniec. Viac si však môžete prečítať v tomto článku. Posledná nejaká novinka, ktorá ani až tak není novinkou, pretože podobné situácie sa stávajú, aj keď nie som si úplne istý, ako sa toto na Binance mohlo stať, ale jednému užívateľovi, ktorý mal teda obrovské množstvo prostriedkov na svojom účte, sa nejakým omylom, tým, že zadal market cenu na Binance, podarilo kúpiť jeden Litecoin za 100 tisíc dolárov. Bolo to spôsobené určite chybou, takisto daný užívateľ mal obrovské množstvo peňazí, nestalo sa to už prvýkrát. Ja som si tento tweet rozklikol, na to sa hneď spustil celkom aj zábavné komentáre, že daný chlapík prišiel z budúcnosti a dobre vedel cenu a nakúpil to ešte dobre a podobne. Čiže naozaj taká zaujímavosť nakoniec. Dávajte si pozor, keď už obchodujete na burze, aby sa vám niečo podobné nestalo. Bitfinex to má vyriešené celkom dobre, že ako náhle ja dávam, čo ja viem, limitku a tá limitka je vyššia ako aktuálna cena, tak sa nás pýta, či je všetko OK a podobne sa mi zdá, že je to aj na BitMEXe. Takže to by bolo na tento týždeň všetko a vidíme sa zase o týždeň. Čauko. Máš své těžební stroje stále vypnuté? Přesuň je k nám do haly pod správu našich odborníků a využij naše unikátní mining know-how. Aktuálně klientům generujeme 2 až 6 % čistého zisku měsíčně. Nemáš ještě vlastní hardware? Nevadí. Máme přístup k nejlevnějšímu hardwareu, který ti rádi zařídíme. Tak nečekej a zapoj se, dokud jsou ceny hardwareu na minimech a na Bitcoinu se nám otáčí trend.